Muž středního věku z Prahy. Měl to ten život? Možná jsem se párkrát zachoval jinak, než bych chtěl. Možná jsem byl někdy váhavý. Možná jsem se někdy měl zachovat nějak jinak. Nevím, ale možná, kdybych udělal všechno to, jak si teďka představuju, bych si dneska stěžoval zase na něco úplně jiného, takže nevím. Až dopíšu, co mám rozepsaný, takovou prozu. Trochu fráze. Někdy to po mě nikdo nechtěl, jsem dost nešikovný, takže jako to zabití, jako by možná šlo a to stažení, jako si ani ne z nějakých jako estetických nebo důvodů, no, kvůli nějakým vnitřním zábranám, ale já jsem fakt strašně levej, tak nevím, jak bych toho králíka stáhnul. Já ještě nevím, že na filmu je nejdůležitější konec, ale ten konec ještě neznám. Steve McQueen. Nebo Paul Newman, teďka nevím. Se jak rozhodlo. Možná, ale nevím ani, jestli si tohle povídají. Možná si myslí, že jsem veselější člověk, než jsem, ale to si myslí o každém. Asi takový normální klukovský sny, cestovatel, možná taky bojovník. Taky jsem natáčel rozhlasový hry, takže možná už tehdy jsem měl nějaký vypravěčský sny. Asi jo, měl, no. Když to cítím, tak to poznám. Kouření prej není zdravý, na druhou stranu mám pocit, že mu za dost vděčím. Chtěl bych se zbavit určitý roztěkanosti. Chtěl bych umět se soustředit na povál a nemuset pak pracovat prostě pozdě v noci. Asi jo, ale krá to je. Nevím, co mám rád. Já neřídím auto, ale mám rád auta Jaguar nebo anglický auta. Takový to, ty klasiky nějaký, jako kdo jsem třeba, nebo kdo jsme, kam, co s náma bude, nebo proč jsme. Takový tyhle věci. Vlaštovka. Jo. Myslím, že takový to jako normální lidský tabu. Nezabijím, incestu bych se nedopustil. Všech takový ty úplně běžný tabu, jako který cítí lidi, tak já asi cítím taky. Nemám pocit, že je něco pokročilýho a zvlášť jako chytrýho je necítit. Na to se těžko odpovídá. Kdybych na to uměl líp odpovědět, tak asi pořádám drahý přednášky. Jdou Rusové? Kolem. To by byla tragédie, kdybych se musel živit sportem. Asi bych byl na nějaký takový ty silový věci, protože jsem velký, ale no, jednou mě lanařili do dílu veslování. Což není moc k uživení, ne? Veslování. Boha v to, že smysl, který nevidím, ještě nemusí znamenat nepřítomnost smyslu. Za všecko.